Když v říjnu loňského roku došlo v Chebské knihovně k drobnému zahoření vysoušeče vlhkosti, asi málo koho napadlo, jak rozsáhlý a dlouhodobý problém tím nastane. Nejenže knihovníci přišli o podstatnou část knižního fondu, ale dosud musí pracovat v provizorních podmínkách a plánované otevření v březnu se značně protáhne. Při sanačních pracích po vyhoření knihovny při průzkumech došlo nebo se byly objeveny nešetrné zásahy nebo při rekonstrukci knihovny, kdy bylo dobetonováno patro v takzvaném zrcadle. Bylo to někdy na konci 50. let, kdy teda památkáři a hlavně statik doporučují, aby toto dobetonované patro bylo odstraněno. Tím pádem se nám celá rekonstrukce a celé otevření knihovny posouvá. Předpokládáme, že na podzim by měla být hotová projektová dokumentace a byl vybrán zhotovitel a v průběhu vlastně zimy a příštího roku by mohla být knihovna dokončena, oprava a zprovozněna. Je pravděpodobné, že 10 000 svazků, které musela specializovaná firma zlikvidovat, nebudou nahrazeny již v takovém rozsahu. No to byl přesně jeden z důvodů, proč se by dobetonovávalo tenkrát v těch 60. 50. letech to patro, proto aby byl skladové prostory pro knižní fond. My teďko začínáme, dá se říct, od nuly, tím, že se ty knížky musely likvidovat, jak byly zasažené s těmi splodinami hoření, a budeme teďko samozřejmě, nebo vedení knihovny bude zvažovat, jakým způsobem bude knihovnu naplňovat tak, aby sloužila svému účelu a zbytečně jsme nezatěžovali. Knihovně se podařilo zachránit 420 nejvzácnějších titulů, které se půjčovaly prezenčně. Sanační práce zatím vyšly na 6 milionů korun. Další úpravy mají vycházet z původního projektu, kde se řešila přístavba. Součástí projektu přístavby knihovny byly i úpravy stávající budovy, kdy vlastně tento projekt částečně použijeme pro opravu, kterou teď plánujeme. Máme na tu opravu zatím vyčleněno 8 milionů. Přesný rozpočet bude dán až vlastně projektovou dokumentací a podle toho budeme ten rozpočet upravovat. Reprezentativní secesní budova Lidové knihovny v Chebu byla vystavěna v letech 1909 až 1910 z odkazu továrníka Dominika Kreuzingera. Detailní plány podle návrhu neznámého autora vypracoval teplický architekt Max Loos z Loosinfeldu. A samotnou stavbu provedl chebský stavitel Franz Kraus. Slavnostní otevření knihovny proběhlo dne 12. února 1911. V letech 2012 až 2014 prošla historická budova celkovou rekonstrukcí.